Dobrý den, vážení přátelé, dámy a pánové, vy, kteří jste dorazili. Za chvíli nám tady rozsvítí ještě údajně, takže všechno bude dobrý. Vítám vás na druhém ročníku litoměřického odborného semináře. A jsem rád, že jste tady. Nyní mi, přátelé, dovolte, abych představil dnešní hosty, dnešní řečníky, lidi, kvůli kterým jsme sem přišli. Vemu to tady z kraje. Pan profesor Peter Staněk, člen Slovenské akademie věd. Paní inženýrka Kateřina Konečná, europoslankyně. Hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček. Paní docentka Ilona Švihlíková, ekonomka. Paní Lenka Procházková, spisovatelka. Pan Luboš Blaha. Poslanec a Smer ze Slovenska. A pan podplukovník Ivan Kratochvíl. Československých vojáků v záloze za mír. A dovolte mi, abych, než začneme a předám úvodní slovo panu hejtmanovi, vzpomenul na jednoho člověka, který bohužel dnes už není mezi námi. Byl to Míla Ransdorf, který je tady, se zúčastnil jako host a otvíral tento seminář, pomáhal nám od samého začátku. Poprosím vás, abychom jeho památku společně uctili minutou ticha. Děkuji. Další, kdo se nemohl kvůli pracovnímu vytížení zúčastnit, je Martin Koller, který bohužel nemohl dorazit. A třetí, který tady byl loni a není tu dnes, je Pepa Skála, který já poslal zdravici. A já tě se mi poprosím, jestli bys si to přečetl. Účastníkům letoměřického semináře 24.9.2016. Vážení kolegové, přátelé, soudruzi. Litoměřický seminář se skvěle uvedl už loňskou premiérou. Na jeho inspirace jsem se moc těšil i letos. Právě teď však běží i pražská slavnost Halo novin a rád bych vás proto srdečně pozdravil alespoň takto na dálku a popřál vám debatu, co nenudí ani vteřinu. Svět kolem nás a sama naše země se blíží na rozcestí, které rozdá karty nově. Lidskost a pokrok to nesmí prohrát. V sázce je toho víc, než se zdá dnešníma očima. Hledat, jak tomu předejít, je prioritou všech priorit. To svádí dohromady i ty, kdo to dřív neuměl. A boří i hradbu přesudků a animozy. Cestovní mapa vedoucí z dnešní slepé ulice je jinak bez šance. Ať k tomu přispěje ještě víc než loni i litoměřický seminář. My, komunisté Čech a Moravy, stojíme o každý svěží nápad i férového spojence. Příkladem je právě Ústecký kraj. S hejtmanem, zvoleným za KSČM, se mění k lepšímu i tam, kde to dřív spělo přesně opačně. Je to úspěch celé levicové koalice. Umění opřít se o široké zázemí. A to už jen epizodou zůstat nesmí. Obhájit Ústecký průlom je v zájmu drtivé většiny. Tím snáz se koalice, čelící a sociální zvůli, budou rodit i jinde. Do voleb zbývá pár dnů. Ať je tým, vedený rudým hejtmanem, vyhraje ještě víc než minule. Držím ti, Oldo, všechny palce. A s tebou úplně všem, s kým umíš spojit síly. S přátelským pozdravem, Josef Skála, místopředseda ústředního výboru KSČM. Teď několik technických informací a sice tamhle vzadu, po vaší levé straně, za těma okrama,
máte knihy našich přednášejících, takže můžete si je v průběhu zakoupit a nějaké materiály jsou u oken, kapky konečné.